chtěl poděkovat, této instituci mě jako pozvala, že Radek mě vyzval. A měl jsem takový pocit jako nějakého flashbacku, protože tahle mozaika tady za váma vlastně je z mojí ulice, kde já žiju. A jednoho dne zmizela, najednou jsem přijel sem a byla tady. Byl jsem úplně jako vlastně konsternován, jak je to možný, jako když jsem člověk přijede poprvé se podívat do retromuzea a najde tady mozaiku z jeho vlastní ulice, která váží několik tun a tady se to podařilo vlastně vystavit, protože ji vlastně chtěli v Praze jako zbouravit budovu a mozaika je dneska tady, takže jsem, mám tady víc takových jako prolínaček, který mi s touhle budovou jako vlastně pojí, včetně jako skvělého retromuzea, který je jako ojedinělý v této republice a já musím říct, že když jsem ho tady procházel, tak jsem doslova slintal lidi, kterými objekty, které bohužel nemáme své sbírce a má je retromuzeum. A já jsem vlastně ty věci, které najdete, nebo ty objekty, které najdete v mojí výstavě, jsou vlastně toho druhu, který popisoval Radek. Já jsem některé ty vlastně věci začal sbírat, jako vznikl to bizarně, ale když bylo třeba 7 let a teprve dneska jsem dostal šanci je vystavit, vlastně by se reinkarnovali do nějakých vlastně jako nový situace. Jsou to třeba moje sbírka plechovek z dětství, které pro nás, pro moji generaci byly vlastně nějakým jako snem o západě. A my jsme je, já jsem vlastně předevčírem tu fotku dal na Facebook, tak vlastně je tam asi 150 lidí jako vlastně reagoval na to, jak to měli oni. A tady chlapi z Chebu, kteří mi pomáhali instalovat, tak říkali, že pobíhali vlastně kolem dálnice a mávali na řidiče kamionu, aby jim hodili z okýnka tak plechovku od Coca-Coly a těm, kteří se nepoštěstilo jich chytnout, tak je vybírali pak jako příkopy a sbírali ten sen o západě. Byla skvělá historka vlastně o tomhle regionu, z tohoto regionu, a takže to je jen jako dobarvení té situace, vlastně, která vlastně nějak jako se protíná jako skrze jako generaci a já jsem mohl některé ty věci vlastně přinést sem jako vlastně ve správných souvislostech této instituce, protože jsem mohl reagovat na její sbírku a na její vlastně energii, kterou tady vlastně v této budově jako shromažďuje. Takže v expozici najdete některé jako nové instalace, ty jsou tady vůbec poprvé jako premiérově, takže jsem byl strašně rád, že jsem mohl tyhle věci tady vlastně pro Cheb vytvořit a já myslím, že nemá se už o tom dlouho sáhle mluvit, že uvidíte nahoře v prvním patře z Petru. A ještě bych jako, možná to říkám za vás, ale určitě se musíte prohlídnout i to retromuzeum a i tu výstavu, kvůli které jste sem přišli, protože se to vlastně nějakým způsobem vlastně reaguje dohromady. Takže vám děkuji za pozvání a přeji vám hezký večer.